Ale duch dává život. Jo? Římanům 8. kapitola, 10. verš. Je-li však ve vás Kristus, pak vaše tělo sice podléhá smrti, protože jste zřešili, ale duch dává život, protože jste ospravedlnění. Jo? Haleluja. Takže duch dává život. I když tělo podléhalo k smrti. To je pravda, skrze hřích Adama a Evy, ale duch dává život. Jo? Haleluja. Amen. Duch dává život. Haleluja. Takže Ježíš žije v tobě a on ti dává život. Haleluja. Chvála Bohu. Takže ty máš život plnosti, máš ho v hojnosti, máš ho ve zdraví, máš ho v požehnání, začni v tom krátit, začni to vyhlašovat, že máš naplněnou každou potřebu, že máš teda úspěch, že máš přízeň u lidí, protože to je hodně důležitý. Pokud sloužíte, je potřeba se modlit, abyste měli přízeň u lidí, protože když nebudeš mít přízeň, tak pak nebudeš moc sloužit. Jo? Modli se za to, za tyto věci. Haleluja. Já taky se modlím za vás, který jste se mnou na Facebooku jako přátelé, se modlím za vás, taky vám žehnám každý den, ani o tom nevíte. A modlím se za vás, aby se dělala dokonalá Boží vůle ve vašem životě, za každého, který se dívá nebo se bude dívat na živý vysílání. Modlím se za vás každý den. Haleluja. Aby se vám dařilo, abyste měli všechno, co potřebujete, abyste prospívali na duchu, na duši, na těle. Haleluja. Takže modlím se za vás. Jo? A i za své ovečky se modlím. Ať jsou kdekoliv, protože vím, že přijde čas a moje ovečky se mi všechny vrátí do ovčince. Já to vyhlašuji, já tomu věřím a přijdou nejenom ty, kteří se rozutekli, ale přijdou ještě noví. A nebude jich málo, bude jich hodně. Haleluja. Chvála Bohu. 1. Korinským 6. kapitola 17. verš a bude to všechno na Boží slávu. Nemám v tom já zásluhu, ale je to na Boží slávu. Já žiju na Boží slávu. Já se tak modlím, že žiju na Boží slávu. Haleluja. Že sláva Boží je na mě zjevená. A když se na mě lidé podívají, vidí Ježíše. A už mě to řeklo několik lidí, že vidí Ježíše. Haleluja. Takže to je ono. Přináší to ovoce. Když mluvíš, haleluja, tak to uvidíš a věříš samozřejmě. 1. list Korinským 6. kapitola 17. verš nám říká, pojďme se na to podívat společně. Haleluja. Kdo se oddá Pánu, je s ním jeden duch. Toto je úžasný verš. Kdo se oddá Pánu, je s ním jeden duch. Takže my jsme jedno s Bohem. To je úžasný. Ty jsi jedno s Bohem. Haleluja. 1. list Korinským 3. kapitola, 16. verš. 1. list Korinským 3. kapitola, 16. verš. Nevíte, že jste Boží chrám a že Duch Boží ve vás přebývá? A teď je tady ten 17. verš, co jsem vám říkala předtím. Kdo ničí chrám Boží, toho zničí Bůh, neboť Boží chrám je svatý a ten chrám jste vy. Takže my jsme chrámem Ducha Božího, protože v nás Duch svatý přebývá. Haleluja, haleluja. Do té doby, dokud jsem říkala, že to bude ještě dlouho, že budu doma, než skončí ta karanténa, tak to bylo pro mě dlouhý. Teď už neříkám, že je to dlouho. Tak protože to není dlouhý a prostě utíká to, já počítám dny, kdy už konečně se rozlítnu jako ta holubička, budu lítat, haleluja, už se na to těším. Zatím jsou ještě tady zavřená, ale prostě přijde čas a vyletím z té klece. Už se na to těší jako holubička. Haleluja. A podíváme se do 1. list Janů, 4. kapitola, 17. verš. A to už bude poslední verš dnes. Haleluja. Ježíš je Pán. Amen. Řekni, Ježíš je Pán. 1. list Janů, 4. kapitola. Děkuji ti, Pane, za tvé slovo, králi mu, děkuji ti. 1. list Janů, 4. kapitola, 17. verš, Duchu svatý, co chceš ještě mluvit? 1. list Janů, 4. kapitola, haleluja, 17. verš nám říká, v tom jeho láska k nám dosáhla cíle, že máme plnou jistotu pro den soudu, neboť jaký je on,
takový jsme i my v tomto světě. Takže jak i on, takový jsme i my v tomto světě. Jo? V tom dosáhla láska k nám cíle. Jo? Plnost té lásky. Ještě jednou. První Listanův, 4. kapitola, 17. verš. V tom jeho láska k nám dosáhla cíle, že máme plnou jistotu pro den soudu, neboť jak i on, takový jsme i my v tomto světě. Haleluja. Takže jaký je on, takový jsme i my v tomto světě. Takže drž se Božího slova, vyhlašuj to slova a uvidíš, že budeš mít ten život, který máš mít. A nikdy neříkej nikdy. Pamatuj si to. Všechno můžeš Kristu, který ti dává sílu. Haleluja. Amen. Ježíš je Pán. Haleluja. Haleluja. Ježíš je Pán. Děkuji ti, Pane, za tvůj pokoj, za tvou lásku i pro rodiny, které mě sledují, Pane. Vykazuju ducha rozdělení v jméně Ježíš. Haleluja. No, ty to můžeš spravit, Ježíši. První list Korinským, 3. kapitola, 16. verš. Nevíte, že jste Boží chrám a že Duch Boží ve vás přebývá? Amen. Takže v nás přebývá Duch Boží. Takže se toho drž, že v tobě přebývá Duch Svatý, jsi Božím chrámem, chovej se ke svému chrámu, jak máš. Haleluja, já budu se taky začít už cvičit, protože to je taky řík, že necvičím. Haleluja. Máš dostatek spánku, dostatek vody, prostě Boha. Teď jsme byli nedávno nakupovat se synem a říkám, Duchu Svatý, co si mám koupit za jídlo? Ty víš co, já si mám koupit, co já potřebuji. A on mi to začal ukazovat, tamto, tam si to koup. A já jsem si to koupila a teď, protože Bůh ví všechno, co já potřebuji pro svý tělo. Jo? Bylo období, kdy jsem jedla bálo zeleniny, a teď říkám Duchu Svatý, prosím tě, upozorni mě na to. A on to dělá. Takže pojďme teďka na závěr vyhlašovat. Drahý nebeský Otče, děkuji ti, že jsi způsobil, že jsem oddělená od světa pro tebe, nebo oddělení od světa pro tebe, jsem v jednotě s Kristem. Děkuji ti, že jsi ve mně učinil příbytek, že tvůj duch ve mně přebývá, že se v něm hýbu, pohybuji se a mám v něm žití. Kráčím v tomto vědomí dnes a navždy. Ve jménu Ježíše Krista. Amen. Otče, ve jménu Ježíše, já ti děkuji za tvé slovo, já ti děkuji za tvůj message. Děkuji ti, že tví andělé nám přinesli zprávu z nebe. Já si to vážím, Pane, že nám odkrýváš pravdy z Božího slova. A já tě prosím, Pane, aby jsme to slovo nebrali nadarmo, aby jsme ho opravdu přijmuli a brali jsme ho vážně a činili ve svých životech. Já tě prosím, Bože, za každého, který dneska slyšel slovo a bude slyšet, a prosím tě, aby ho činil. Já ti děkuju, že to přineslo změnu do jeho života. Modlím se znova ve jménu Ježíš, aby prožil uzdravení, osvobození. Prosím tě, Pane, ve jménu Ježíš, pokud si dneska Haleluja, k nám promlouval, což vím, že jsi promlouval. Prosím tě, aby lidé si to pamatovali, haleluja, aby se podle toho zařídili. Prosím tě, Duchu Svatý, aby to, co jsi započal v lidských životech, aby si slavně dokončil. Děkuji ti, tatínku, co jsi všechno dělal dnešní večer. Děkuji ti, že to bude trvalé, ta změna v lidských životech a že budou vydávat svědectví na tvoji slávu. Prosím tě taky za toto video i na YouTube, i na Facebook, aby to obletilo celý svět, aby bylo i přeloženo do srozumitelného jazyka, aby lidé to slyšeli na těch místech, haleluja, kde potřebují, kde ještě nedosáhlo evangelium. Haleluja, děkuji ti za to, Otče, ve jménu Ježíše Krista, že každý, kdo bude potřebovat, že si to poslechne ve správný čas a ve správnou dobu. Žehnám tě videím všem, živá vysílání každý den, pastor svatého Verková, žehnám všem videím z všech mých profilech a profilů na Facebooku i na YouTube. Svolávám na to dobro a požehnání. Dávám to taky pod krev Ježíše, i váš Facebook, jestli máte YouTube, tak i YouTube videa. Dávám pod krev Ježíše i stránky společenství a další stránky, které mám, Bože, na internetu. Dávám pod krev Ježíše.